Dámy a pánové, přeju krásný dobrý poledne, moje jméno je Dark Wolf, vítejte na mém kanálu. No a tohle to je z demo hry Stories of Line. Je to takový vesmírný simulátor ve třiadce, dá se říct. Podle toho, co jsem viděl z ukázky, uvidíme, jak se vám to bude líbit. Ta hra samotná ještě nevyšla, tak si zahrajeme jenom tohleto demíčko. Uvidíme, co to bude, viděl jsem asi minutový stories z toho. Tak sám nevím, o co tady půjde. Takže se necháme překvapit. Jinak chci vám strašně moc poděkovat za všechny lajky, za všechny komenty, za nový odběratele, strašně moc si to vážím, jste super. A rád bych připomenul sobotní stream, tuto sobotu, neboli zítra, budeme hrát Terminator Resistance od 19 hodin. Takže kdo koho baví tahleta hra, kdo to chce vidět v mým podání, tak přijďte jak na YouTube, tak na Twitch. Popisky budou samozřejmě, nebo odkazy budou v popisku videa samozřejmě. Chapter 1, so much go on. Show must go on. Jinak pro vaši potichu učím se trochu pracovat se svým hlasem. Lewis? Lewis, I just landed up crash. Whoa, that was fast. You know me, I'm a professional. Tak doufám, že se vám to bude líbit ty moje pokusy a že se to bude čím dál tím víc zlepšovat. A little on edge, you heard the report. Hope so. Tak já už tě pustíš, jo, konečně. Toho zase ranýho deště, vole. Ale jako grafika je moc pěkná, tak uvidíme, co z toho bude za hru nakonec. The exterior hull has sustained major damage, but the structure seems intact. I wouldn't be surprised if the inside is still mostly structurally sound. Interesting. Any idea what could have caused it? No. There should be a multitude of systems in place to stop this from happening. Maybe someone altered those systems. No, tak to jdeme prozkoumat, mami, tati. Ale mohla bys mít rychlejší chůzi, holka. Neví se vůbec, co tam je, od čeho to je, asi jestli to správně chápu. Takže to bude ještě legrace. A doufám, že tady budou nějaký mimozemský potvory, ale nechápu, proč jsme tak malí, nebo? Lewis? Lewis, that's not funny. A nejde tady signál. Of course, the power's out. As expected, I guess. Gotta find another way to turn it off. Yuki, yuki, yuk. Oh, zbraně. Může se teďka vzít? No.
Tak to by bylo o elektriku postaráno. Vůbec nevíme, kde jsme, no hezký. Začíná to hezky, já ani ty zbraně si nemůžu vzít, jak je to možný. Haló, já chci zbraně. Všechno by se mi hodilo. Oho. Jak jednoduché, ne? Jak jednoduché. Wow. A kurva. To je krev tady napsaný, že jo? Začíná to hezky. Ten trzden nezůstávají tady, vole, jo, tak... Jenže to tak těžko, to tak lehko nejde. Do prdele. Já jako nepřen přístup. Tady se nedá stimnout. To nepustí, jo? Zajímavý. Si nějakou cestičku najdem. Oj, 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 co pak to bylo? Wow. She's fine. Surely she's fine. Mě zajímalo, proč jsou ty smajlíky tady v celém komplexu zamračený, ty vole. Pěkný depresáci, ty vogo. Nějaký plyn nebo či co, ty vole? Silně mi to evokuje ve Třelce. Jo, tak tady mi to už pustí, jasně. Uvidíme. Oho. Ke každému dvoře mi jiný kód, jo? Vy zmrdí chytrý.
Jako vůbec nevím, co tady mám nebo nemám dělat, uvidíme, to snad vyplyne. Cesta zpátky neexistuje, prej. Tady ty kokotiny se taky neotevřou. Skáču jak malá krysa. Ty vole, samý lepší, fakt že jo. Chtělo by to nějaký kód tady. Těm dveřím nahoře. Vá, pustí je židle. No. Já tady jenom tak chodím, protože fakt nevím, co tady mám dělat. A ono opravdu není teďka nějak moc co komentovat totiž. Ale co to je tady? By při troši fantazie mohlo vypadat jako nějaký kód, ty vole. Změna kódu, ale na co? 8932, já jsem dement. Já jsem takový slepej dement.
Bingo. Co máme otevřít se? Wow. Tyva, ta grafika... Aliení. Takže zase musím najít zasraný kód. Stay out, zůstaň stát a nikam nechoď, vole. Oj. Nemám na jiný další kód. To je jaká mnezi, ale tam zase hledáš klíče, jo, ty vole. Why is her name on the wall? Ty krása. Wow. Ráda bych měl to heslo, ale... Tak to je hezky, ty vole, já to fakt nevím. Tak to dám prozkoumat tady. Co to kurva? Najít.
zase budu slepej, že jo? Mami, ale jako je to pěkně temná hra, tyjo, uvidíme, co se z toho vyvine. Ale je tam pistolka, tak budu proti něčemu čílet. A to já se bojím. Mami, co to je za hru? Pomoc! Stůl, ty vole, ten si určitě doufám taky pak vezmu. Až rozluštím to zastaraný heslo. Ale 6724, paráda. Tak. Už můžu? Už jsem to slovo rozlušila, tak už mi ty sladký zbraně dej, kurva. 6724. To chci tohle. Proč se to kurva nedá vzít? Je začíná docela zdarozdělo, tady takový arzenál, ty vole, já si to nemůžu vzít. Nějaký vojáci jsou tady rozsekaný na padrť. To nevypadá moc dobře. Prdele, tak kurku to je. Mami. Moje jméno napsaný krví na chvíli, jo? To bude ještě zajímavý, tohleto. O tom žádná, ale jako... Mám kód 6724. A kurva nevím k čemu. Skvělý. Tady já nevím, jestli dostávám plyny, je to radiace nebo cokoliv jiného do sebe. Ani nevím, jak jsem oblečený nebo oblečená, ale podle hlasu je to ženská.
Je to cynská. Zůstaň stát. Proč, kurva? Co tam máte tak děsivýho? Kurva, si nemůžu vzít takovýhle krásný, nádherný zbraně, ty vole, tady ani lékárničku, nic, ty vole. To je divný, to je hodně divný, ty vole. Jsem zase, ty vole. Nekecej, ty vole. Ali, what have you done? Dej jsem tu zbraň už, proč si to nemůžu vzít, kurva, začínám být čím dál nervóznější, když vidím ty masakry. Ty vole, takových zásob. Center of Research Management. This is Allison Leanne.
number 6724. You said your goal was to help humanity. All you have done is lie to us. I now know that your intent was for the substance I designed. I think it will keep us from knowing the truth. Tak jo, dámy a pánové, tohle to bylo pravděpodobně všechno z našeho dnešního dema. Takže děkuju za sledování, děkuju za lajky, děkuju za komenty, děkuju za odběry a uvidíme se příště. Kapitola 2 vyjde někdy v tomto roce, tak se budeme těšit, protože to vypadá hodně zajímavě.